Vítěz je na směru.
Ještě do toho prvního kupečka, protože to bylo zlisované do toho prvního, tam budou určitě dva lidi. A oni se tam koukli a nebyl tam nikdo. Tak on to vnímal. Některé ty věci, které normálně nikdo nedělá, tak to jsem se musel postavit. Oni mají velký výběr.